Zdravím, tady jsem Mark a já si tam u asi prvního dílu ze hry You Know New Origins, či dříve nazvanou Simple Agis 2. Já vím, že jsem teďka dlouho nic nevydal na YouTube ani nikde jinde. Na Twitchi jsem nebyl aktivní už. To budou roky, to nechci ani počítat. Je to hlavně z důvodu, že mám aktuálně úplně novou virtuální realitu, takže jsem měl všechno možný, letadla, Beat Saber, takže možná uvidíte videa, jestli budete chtít samozřejmě, i z virtuální reality. Ale aktuálně, pojďme se pustit do raket. Takže jsme tu v první kariéře, abych tak řekl, a je tu tutoriál, zajímavé, nějaký Algernon Fizzlebottom, to je super jméno. A máme se jít podívat do technologie. Já myslím, že tady se mě bude ta část trochu lagovat, ale to se nevadí. Můžeme si odemknout první bod. Druidman side. Za 0 bodů. První část výzkumu, takhle bych to řekl. A máme se odemknout common ground, což jsou první základy. Progresám. Kamera a popisek. Nádhera. Velice užitečné věci pro raketovou technologii. A teďka. Buď to můžeme jít na RC Enthusiast. Nevím, prostě víte, co myslím tady tohle. Pádem knu se nám kolečka. A panely. Což teda vypadá spíš na auta. Což já nechci. My jsme tu kvůli raketám, takže Backyard Scientist. Odemkne se nám první motor na pevný palivo, krásný malinký, křídla a samozřejmě nějaký smlouvy, kontrakty. Odemknout, nádhera. A jdeme se vrátit zpátky. Tak, kariéra, tady bychom měli mít úkol, přesně tak. Milestones, což jsou milníky. Kde dostaneme, to vypadá nějaký testy tech points, testy body výzkumu za splnění různých milníků. A průzkum. Jo, jasně. Tady dostaneme taky různý body za přistání na různých místech. A za třeba dosažení orbity. Jo, tady to taky vidět. Orbits. Ohoho. Když dosáhneme jedné stabilní orbity, tak dostaneme 30 bodů, když 5, tak 50, a když 1000, tak 200 bodů. Hej, to vybral. Tak, máme si tady udělat vertical shot, což vypadá, že prostě jenom... Jo. Máme dosáhnout výšky 25 km a přistát minimálně půl kilometru od vesnice, od které budeme startovat. Jo, to vypadá použitelně. A to. Start tutorial. Je to já nechci. To budu muset používat jako to z tu chcípákovinu. To snad ne. To je ta nejhorší věc, co může mít člověk. Jakože pokud hrajete jenom na brzovce, tak proč ne? A když má člověk myš, tak je to otravný. Ne. Nádrž. Máme si vzít nádrž. Natáhnout ji tak, jak je potřeba. Špičku. To docela dává smysl. Prodloužíme ji, protože logicky, čím je špičatější, jasně, špičatější, nový slovo, čím je špič, už nemám mluvit, chápeme se, čím více špičatá, tím menší bude mít atmosférický odpor, taky docela jednoduchá fyzika, a máme sem dolů dát motor, který jen tak mimochodem jedná cukr, to je dobrý, klasický cukrový motor, úplně malinký. Takovýhle rakety jsem si doma stavil taky, tak mimochodem, jsou fajn. Tak, křídla. Natáhneme tak, jak potřeba, nebo pro nás to není úplně křídlo, když nastavíme letadlo, tak jo. A máme dát... Jasně, symetrie, aby jsme měli 4. Což dost ulehčuje práci, musím říct. Protože, abych to kopíroval všechno. A máme tady přidat
gyroskopy, protože aktuálně tady vidíte, že žádný nejsou. Baterie máme kousíček, 72 watt hodin, což je hodně málo. A vidíme gyroskopy. 25% tady toho disku je aktuálně zabráno gyroskopama. Nádhera. Krása. Postavili jsme si první raketku. Sice teda nevím, kam doletí. Protože... dejte mi moment. 4,2 metru vysoká. Tak to jsem čekal, že bude i menší. Ale máme 4-metrovou raketu. No nic, jdeme zkusit, jestli vůbec vlítne. Tak, jsme tady. Juno Village Pad. Takže odsaď nejspíš budeme startovat. Tady můžeme startovat věci bez toho, aby jsme obtěžovali ty sousedy, což je fajn. Cena startu je... dolar za kilo, což není tak špatný. A maximální velikost je 10 metrů vejška, 3 metry šířka. To jde. Aktuálně jsme v půlce. Tady toho limitu. Tak, jsme tady. Koukejte na ní. Taková malinká raketka. A tam vypadá, že je ta vesnice. A tohle? Je měsíc. Hustý. To je asi poprvé, co tady je. V junu vidím nějaký měsíc. Tamhle slunce, to je jasný. No nic. Máme si aktivovat první fázi. Vezeník. A letíme, hustý. You can find main dashboard. Jasně, to je to dosto. Tady máme výšku nad zemí a výšku nad hladinou moře. Krása. A tady máme, jo, vlastně, už zamknu směr letu. Já jsme naletěli někam do háje. Tady je rychlost vůči zemi a vůči orbitě, vůči oběžný dráze jakože. A pokud budeme mít relativní, jo, pokud budeme mít něco, pokud budeme mít vybraný nějaký cíl, tak se nám ještě ukáže relativní rychlost, ta, která tam aktuálně není. Tak, blablabla, jasný, dost to všechno víme. Tak, tady se ovládá raketa tím, že taháme za ty kola. A to využije všechny motory, křídla a gyroskopy, to je jasný. No nic, vrátíme to zpátky na 90. A protože můžeme letět, jasný. Navigace, můžeme dát zatím do háje. A to je rychlost. A hry jsem teďka zavřel. Nic. O, hele, mapa. Takže nově je tu i mapa, to třeba nevím. Jasně. A tady se můžeme dívat, kde aktuálně jsme, čili v horách. Úžasné rozlišení. No nic, tady vidíte aktuální výšku. Tady případně raky dole. A máme se dostat do výšky 25 km. A dopadnout víc jak 500 metrů od vesnice, což by mělo být v pohodě. A nádhera. Tady jsme dostali jeden milník splněný. Dosáhnout rekordní výšky 10 km. A už nám dochází motory. O. Už dohřívá. A máme nula paliva. Tak. Naše raketka. Takový kusíček šrotu. A další milník. Krása. Dosáhli jsme výšky 30 km, což je dalších 20 bodů navíc. To beru. Zamkneme si směr letů na posměru. Čili teďka by se raketa měla vždycky otočit přesně tam, kam letíme. A můžeme zrychlit čas, protože to by trvalo dlouho. Tak, to je úplně první mise. Hodně jednoduchá, taková prostě do základu. Potom tady budou zajímavější, co jsem se tak díval. Třeba i lety na jiné planety a tak. Nebo třeba stavba vesmírné stanice. To mě bude tak strašně bavit, já už to vidím. Tak mimochodem, pokud byste chtěli vidět další videa z téhle série, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Protože to je v podstatě jediná zpětná vazba, co tu mám. Takže budu rád, když se vám to bude líbit, protože mě to aktuálně baví. Ale konec propagace. Musíme dopadnout na zem. Tak.
tak, ale tohle bude hodně přímý přistání, hodně ostrý. Teďka už to není zrychlený, tohle už je normální rychlost. Tady vidíte i nadzvukový vlny a bum. Ty jo. Ale splněno, dostali jsme 4000 dolarů, nestěžuju si. Maximální rychlost 850 metrů za vteřinu, letěli jsme celkem 4 minuty. A dostali jsme za to 30 bodů. To beru. A hurá na další misi. Flight Termination System. Za 10 000. Vypadá pěkně. Ano, mám. Tak je ano. Má tady novýho člověka. Tak to už nějakou dobu vím. Můžeme si postavit novou raketu. Nebo teda, asi ne. Myslím, že využijeme tu stejnou. Ale tentokrát potřebujeme vybouchnout ve vzduchu. Plánovaně. Takže tady na tom šrotu nebudu nic mít. Rovnou letíme. Už jsme tady zase. Tentokrát budeme potom potřebovat vybrat tohle. Tak vypadá. Jo. A tady máme tlačítko vybouchnout. Já to zatím nebudu radši šahat, protože se znám, co by se mohlo stát. A už jsem krásně letu. Asi můžem. Start. Tak mimochodem to je celkem hodně rychlá raketa. Když si převedete, kolik je i 100 metrů za vteřinu, kilometrů hodině, tak to není vůbec špatný. To je rychlejší jak Bugatti. Když ne o moc. Tak, 3 kilometry, 4, už tam skoro budem. 70, ne, 30, uprava. Ale 30 kilometrů bychom měli vyletět, když jsme předtím měli 60. Tak, motor už zase zasíná. Tady ho vidíte, jak se snaží. Já si fakt myslím, že tady to jede na cukr. Tady ten motor. Na takzvaný raketový karamel. A zasli jsme. Tak, jsme v dostatečné výšce a můžeme vybouchnout. Cvak a ještě jednou. Krása, jakmile odpauzujeme, tak to vybuchne. Bum. Krása. Další úkol splněný, to se mě baví. Můžeme tady bezpečně vybuchovat rakety a ještě na to dostáváme peníze. To je fajn. Tak, tady máme... Jo, to je v podstatě to stejný. Další rakety. A... O, tady to je zajímavý. Musíme vybuchnout více jak 30 km od vesnice, což je dost. Já myslím, že si radši ještě jednou vezmu rachejtly. Protože to můžeme a jsou to v podstatě peníze zadarmo. Protože využijem nejspíš stejnou raketu. Akorát... Já vlastně budu muset modifikovat jednu věc. Má to mít, jestli se nepletu, 3100 něco. Výbušný síly a tu vidím kde. Pa pa pa. Explosive power 0. Moment. Se mi nezdá. Jo, tam není žádný palivo. Takže když tam dáme pevný palivo, tak má najednou 314 výbušný síly. Takže když ji uděláme trochu širší, tak má 700. Když ji udělám ještě širší, tak má 1200. A když jedem nahoru, jej, a to bude velká raketa. Tak by to mělo být, myslím, že dost. To bude hodně velká raketa. Proti tý předtím. Vidíte na to, jak je to teďka velký. Takže tohle by se, myslím, samo neuneslo. Takže budeme muset rozšířit i celý zbytek. Takhle. Ježiš, to bude drahý. 6000, no, tak to ani stojí. 6000 dolarů, jakože. A unese to ten jeden motor? Ne, ani omylem. Takže co my můžeme udělat? Jako jednoduchou věc. Vezmeme motor. Dám ho takhle na stranu. A hodíme dvojitou symetrii. A už se najednou unese. Krása. Takhle. Takže naše druhá raketa. Už je teda o dost větší. No nic, můžeme na to. Předtím jsme platili 127, teďka platíme 560 dolarů za start. Uzamkneme let. A můžeme letět, myslím. Tady to potom teda budeme potřebovat vybouchnout.
Jasně. A start. Právě jsme se odlepili od země. Tohle to teda běží dva cukrový motory, což je pokrok, protože ještě není nic extra, ale je to lepší. Máme teda vybouchnout ve výšce více jak 10 km, což teda nevím, jestli tam doletím. Protože aktuálně mám méně jak půl nádrže a jsme teprve na 3 km. Letíme rychlostí trasy se skoro 200 metrů za vteřinu, na to stejně není moc. Tak snad. Tak, motory už zpomalujou. To je fajn, že se postupně tolik zvedá ten poměr hmotnosti k výkonu. Teda poměr výkonu k hmotnosti, že jo? Že je to strašně v pohodě a postupně zrychlujeme. A můžeme vybouchnout. Já si to hezky ve slow motionu. Pum. Ty jo. I to ta raketa přežila. Co tady špatně? Jak to, že žiješ? Ale nestěžuju si, máme splněný ten úkol. Akorát myslím, že to ještě zrychlím. A podíváme se ještě, jak vybuchne to dostat. Protože aktuálně nemůžu stejně startovat více jak jednu raketu. Takže to stejně musíme nechat spadnout. Tak se na to aspoň podíváme. A bum. Jsme na zemi. Takže ukončit let, uložit, uložit. Hotovo. Tak, máme 50 bodů. No to je pěkný. Co bychom si mohli vymknout? Manažér nováček. To je pěkný sice. Co je to chemistry lover? Lover. Oh, tady dostaneme první motor. A to ještě ne. To stojí 35, i když. Možná. Uvidíme. A teď tady nechci dosovat nějaký bloky. To není zatím k ničemu. Já myslím, že si vezmu spíš toho stop, protože mapa se hodí vždycky. Dostaneme i víc kontaktů. Tak 20 bodů, s tím už nic nenadělám. A jdeme zpátky. Tak. Going sideways. Tady to je ten, co jsme teďka dodělali. Ten myslím, že tady bude vždycky. Můžeme dělat kolikrát chcem. Taky levný peníze. To zní divný, když se tak to řekne. No to je jedno. Teďka máme teda doletět více jak 30 km od vesnice, což bude teda sranda. Tak, zpátky v editoru. To celý můžu dát aktuálně do háje, teda všech si vedu, to dáme do háje. To se tam vrátíme. A já si myslím, když to odstartuju čistě jenom takhle. Asi jo. Zkusíme to nejdřív jenom takhle, to by mohlo doletět. Protože jsme vyhodili několik kilo váhy. No. Přes 100 kilo váhy. Což je docela pěkný. Takže zkusíme letět jenom s tímhle. Takže. Zamkneme směr letu. Já myslím, že se budu muset docela rychle naklánět. Můžeme zažehnout hlavní motory. A letíme. Myslím, že poletím teďka doprava. Protože to je logický směr letu. Raket vždycky to byl. Vždycky bude. Pokusím se trochu naklonit. Už netka. Tak, já čekám, kdy se převrátím, protože tady ty křídlka. Sice jsou křídlka, ale nemají žádný klapky. Jsou to prostě jenom, představte si kus kartonu. Vždy plácne na té raketě. Letíme po směru letu. Nečekaně. Já myslím, že tohle bychom mohli dát. Už teďka jsme 5 km. A pořád ještě zrychlujeme směrem do strany. Jak vidíte, tak se vzdalujeme opravdu hodně rychle. Tak, právě nám dochází palivo. Tady z toho nic nevyčtu, bohužel. A můžeme zrychlit čas? Jo,
takový jednoduchý vysvětlení fyziky aktuálně. Teďka už vím, že doletíme dost daleko, jo? Teďka už nemusím vůbec nic řešit. Protože, jestli se teďka podíváte na to, jak jsme daleko. Jsme 20 km daleko od vesnice a pořád jsme ještě ve směru letu směrem nahoru k apoapsisu, čili k nejvyššímu bodu letu. A jakmile se dostaneme na nejvyšší bod letu, tak jsme přesně v půlce té vzdálenosti. Takže, jestliže už teďka, kdyby jsme byli v půlce, teďka kdyby ta raketa mířila přesně rovně, kdyby v tuhle chvíli začala padat, tak už jsme v pohodě, protože jsme 20 km daleko. Chápete to, že jo? Nejsem dobrý na vysvětlování, ale dost to by snad mohlo jít. Tak, můžeme pokračovat. Já to aktuálně zrychlím, protože už stejně jenom čekáme, než spadneme. A uvidíte, že dopadneme okolo 60 km daleko. Schválně. Jak přesně to dokážu trefit? Jestli budeme dost vysoko. O, dostali jsme dalších 30 bodů na bodů výzkumu za dokončení nového milníku. 80 km, což znamená, že jsme teďka venku z atmosféry. Což je tak nějak vidět. Jsme hodně vysoko nad zemí, když tak člověk vezme nějaké slunce. A, tamhle. Sice tak nevypadá, ale tamhle ta divná tečka je naše slunce. Fajn. Já se teďka netrefím, jak jsme daleko od té vesnice. Protože už to přestalo počítat. No ale budem tak... No, minimálně 70 km daleko. A tady to už je poměrně větší raketa. Ta tam má třeba 5 metrů. No možná 6. Já jsem se nedíval přesně. Ale bude mít o dost víc. Myslím, že touhle rychlostí, co padáme teďka do atmosféry, by mohlo být vidět i atmosférické hoření. Moment, možná to bude vidět na té špičce. Jo, hoříme. Haha, krása. Tady to vidíte. Ještě to není úplně dodělaný ten efekt, ale je vidět, že se ta raketa zahřívá aktuálně. Tady ty plamínky na to malý. Snad to vidíte. A nic. Teďka se všechno klepe. A takhle rychle padáme proti zemi, takže to opravdu nepřežijem. Nevadí. Bum. Tak, máme dokončený další kontrakt, čili dalších 40 tisíc. A doletěli jsme 280 km. Je to hodně pěkný. Pokračujeme. Já myslím, že stihneme ještě jeden úkol. A to je tohle. Máme doletět 100 km od vesnice. Hej, to by se mohl dát. Zkusíme. Máme aktuálně 50 bodů, takže můžeme něco nového vyzkoumat. Což určitě beru. Já myslím, že by se mohl dát check your staging. Protože dostaneme tohle z toho, což je prostě... můžeme oddělit fáze rakety. Je to... Tady se tomu říká mezifáze, což určitě není český překlad. Já vám to najdu, když tak dám na obrazovku. A zároveň dostaneme nový úkoly. A ještě máme 25, no tak to už nevystačí na nic. Nevadí. Tak, teďka ještě zkusíme jednou doletět ještě dál. Skoro, no více jak dvojnásobně dál. My jsme doletěli teďka. Přemýšlím, jestli nám tady nějak pomůžou ty fáze, jak jsme říkali, velký. 4,5 metru. To je celkem fajn. Já zkusím schválně sem dát fázi, tady vidíte, která vlastně zakryje ty motory a oddělí další nádrž. Což je fajn. To můžeme taky udělat docela dlouhý. Ta raketa bude pekelně drahá. No, 8 tisíc, ale máme skoro 100 tisíc teďka na útratu. Takže dobrý, můžeme si dovolit trochu dražší raketu. A sem hodíme ještě víc motorů než je nahoře. Takže třeba 3. Tady můžeme sledovat... Tady můžete sledovat TVR, což je ten poměr výkonu k hodnosti na první fázi. A čím víc jich přidám, tím větší bude. Krása. Už máme hnedka TVR 3. Vezmeme tady ty klap... Tak, vezmeme křídlka.
zase dáme symetrii, aspoň třeba 4, no spíš 3, řekněme, že 3. A máme raketu, a to dost velkou. Wow, zase to má 8 metrů. Vemte si, jak je to obrovský. Velký skoro jako rodinný dům na Dýluku. To už není žádný takovýhle malinký šrot, který by si člověk postavil na zahradě. Jo, dostali jsme dalších 10 bodů, krása. A máme teda doletět hodně daleko. A nic, můžeme to zkusit. 3, 2, 1, start. A letíme, první fáze zažehnutá. Tady ta dvoufázová raketa už je někdy v půlce letu. Tady jsem celý spodek odhodíme a zase poletíme s tou vrchní fází, na kterou jsme všichni zvyklí. Já myslím, že zatáčet budu až teprve s tou druhou. Takže ta první nás jenom dostane do nějaký větší vejšky. Tamhle dole ještě můžete vidět malinkou vesničku. A už nám dochází palivo. Takže ideální čas na to začít jemně zatáčet. A můžem rodit fázi a zažehnout druhou. To se mně hodně nelíbí. Tohle něco přesně se stalo. A mám druhou fázi, kterou už můžu naklapit zase mnohem víc. Ta první fáze nás dostala o 5 km výš, než bychom byli normálně. Což je docela pěkný. Aktuálně tady máme ještě naše předešlý dva motory. Přesně tyhle ty dva. Který by nás měli dostat teoreticky těch 100 km daleko. Zase, jakmile budeme v nějaký pěkný vejšce, tak si můžete udělat tu jednoduchou matiku a zjistit, jak daleko přesně jsme. Skoro 600 metrů za vteřinu, to je pěkný. A skoro 20 km výška. Tak. Dostali jsme další 10 bodů za milník, což je pěkný. Máme aktuálně 45 bodů. A motorům aktuálně dochází palivo. Jak vidíte, tak zároveň i s větší výškou je menší atmosférický tlak. Takže ten plamen se bude takhle rozšiřovat. Tady ta hra to má naopak krásně udělaný, že se opravdu ve větších výškách takhle ten plamen rozšiřuje a zkracuje, což je fyzicky naprosto správně. Potvrzuju jako expert na rakety. Sice vůbec, ale baví mě to. Tak jsme ve 40 km výšce. Teda huby. Jsme 40 km daleko. A jak vidíte, tak dostaneme to úplně v pohodě, protože ještě nejsme ani v půlce letu, jak vidíte podle rakety, a už jsme 50 km daleko, takže stovku dostaneme úplně v klidu. Tak já to zase zrychlím. A krása, vypadá to, že jsme přesáhli naši vzdálenost 100 km. Už směrem nahoru. Ještě pořád nejsme ani v půlce letu a už jsme úplně v pohodě. Já myslím, že ta stará raketa by mohla být mnohem menší, ale baví mě to dělat velké rakety. Doufám, že vás taky. Jenom těsně to vypadá, že mineme 100 km a to z toho naštve, jak vidíte. Tak jsme jenom o kousíček pod 100 km, nevadí. Úkol splníme, takže dostaneme spoustu peněz. A vstupujeme do atmosféry, takže teďka bychom někdy měli začít hořet, myslím. Je to tak, hoříme. Ve skutečnosti tady nic nehoří, to se jenom tak říká. Ve skutečnosti jsou to jenom extrémně zahřátý atomy kyslíku, který narážejí do té rakety a tím se takhle zahřejou, až se z nich stane plazma, která takhle krásně svítí. Jenže je to zároveň dost nebezpečný,
protože tato raketa se zahřívá na 1000 stupňů aktuálně. Tak, to je naprosto normální rychlost, teďka to nemám nějak zrychlený, takhle rychle se utřískám do země právě teď. Nádhera. Máme dalších 80 tisíc, teďka se nám zdvojnásobily peníze. No nic. To je z dnešního dílu raket všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte dát like, případně i odběr, pokud ještě nemáte. A já se nás budu těšit zase příště. Mějte se krásně, čau.